Jeden. Perníková chaloupka. Mňam. Byl jeden chudý drvoštěp a ten měl 2 děti. Jeníčka a Mařenku. Matka jim zemřela a otec chodíval na celé dny do lesa kácet stromy a nemohl se o děti starat. A tak se oženil a přivedl dětem macechu. V drvoštěpově chaloupce nebylo nikdy jídla na zbyt, ale když vtrhla do země bída a nastala drahota, neměli už ani na chléb, i když otec pilně pracoval. Jednou večer mu žena povídá. Tak takhle to dál nejde. Bude líp, když děti zavedeš do hlubokého lesa a tam je zanecháš. Cestu domů sami nenajdou. Otec se bránil, že ne, že takovou věc nikdy neudělá. Ale žena do něho hůčela, že stejně všichni 4 v chalupě hlady pomřou. Až nakonec drvoštěp souhlasil. Pomyslel si, že se třeba Pán Bůh o děti postará. Děti však, chudinky, hlady nemohly usnout a tak celý rozhovor vyslechli. Jeníček vyklouzl tiše ze dveří a před chalupou na cestě si nazbíral plné kapsy bílých kamínků. Ráno jim macecha dala po krajíčku chleba a povídá. Děti, to máte k obědu. Vezměte si žbánečky. Dnes půjdeme s otcem do lesa na jahody. Se smutným srdcem kráčel toho dne drvoštěp za prací. Když byli kousek od chaloupky, hodil Jeníček na zem první kamínek. Potom druhý, pak třetí a tak to dělal pořád. Hluboko v lese je otec zavedl na mítinu, kde se to jahodami jen červenalo. A macecha dětem řekla. Sbírejte tu jahody, pokud budete slyšet rány sekyrou, budete vědět, že jsme na blízku. Jeníček s Mařenkou sbírali jahody. V poledne snědli chléb a pak se dali opět do sbírání. Džbánečky měli prázdné, neboť co dopoledne nazbírali, v poledne ke chlebu snědli. A protože pořád slyšeli rány, nebáli se, mysleli, že je otec na blízku. Jenže nebyly to rány sekyry. Otec přivázal na větev poleno a jak zafoukal vítr, poleno se klátilo a tlouklo do kmene stromu. Přicházel večer a vítr se utišil. Děti se rozběhly tím směrem, odkud přicházely rány. Ale otec ani matka nikde. Sluníčko se níží, večer už se blíží. Táto, pojďte domů. Volali. Nikdo se však neozýval. Jak se dostaneme domů? Strachovala se Mařenka. Ty kamínky nám ukážou cestu. Řekl Jeníček a ukázal jí na pěšince bílý kamínek. Vyšel měsíc, posvítil na bílé křemínky a děti šly a nad ránem došli domů. Otec se radoval, macecha se mračila a po několika dnech začala znovu na muže dorážet, že je zle, že je v almárce jen půl bochníku chleba a jinak nic, že tu všichni pomřou hlady. Drvoštěp měl z toho těžkou hlavu a vyčítal si, že dětem nepřivedl hodnou matku, ale macechu, která se s nimi nechtěla o poslední sousto rozdělit. Poprvé ženu poslechl, tentokrát se však už spěčoval. No, já nevím, Ale přesto ráno macecha děti vzbudila a řekla, že půjdou zase s otcem do lesa na jahody. Tentokrát děti neslyšeli, co se chystá, a tak Jeníček neměl kamínky, ale měl v kapse krajíček chleba. I napadlo ho, že místo bílými křemínky bude cestu značit chlebovými drobečky. Toho dne šli do lesa ještě hlouběji. Jeníček s Mařenkou si nazbírali jahod a v poledne se rozdělili o Mařenčin krajíček chleba. Jeníček ten svůj rozdrobil po cestě. Pak v mechu usnuli. Probudili se chladem, když se začalo sluníčko sklánit k západu. Sluníčko se níží, večer už se blíží. Táto, pojďme domů. Volali děti, ale nikdo se neozýval. Všude bylo ticho. Nikde se ani lísteček nepohnul. Neboj, Mařenko, najdeme cestu podle chlebových drobečků. Těšil Jeníček sestřičku
Ale ouvej, nenašli ani jeden. Všechny už se zobali ptáci, Musíme tu zůstat přes noc. řekl Jeníček. Ale já se bojím. Zašeptala Mařenka, když uslyšela zahoukat sovu. No tak počkej, já vylezu na strom a jestli uvidím nějaké světlo, na tu stranu se pak vydáme. Těšil jí Jeníček a hned vylezl na strom. Ze stromu se rozhlížel kolem dokola a po chvíli volal, že vidí v dálce světýlko. Jo, tamhle. Slezl dolů a vydali se za světlem. Byla už noc, když je lesní pěšinka přivedla na malý palouk, kde uviděli měsíčním jasem zalitou hezkou chaloupku. Děti na ní mohly oči nechat. Ta chaloupka byla celá z perníku. Není z perníku. Okýnka měla z cukru, komín z marcipánu Teda. a perníkové tašky na střeše byly posázeny mandlemi. Teď se pomějeme. Zaradoval se Jeníček. Počkej, co když na nás přijdou? Strachovala se Mařenka. Ale bratříček už byl na střeše, loupal perníček a házel ho dolů. Dej! A tu se z chalupy ozvalo. Kdo mi to tu loupe perníček? To jsem já, Větříček. Tenkým hláskem odpověděla Mařenka. Ale pak Jeníček uloupl ze střechy celou perníkovou tašku. Z chaloupky vyšla bába a zaskřehotala. Kdo mi to tu loupe ze střechy perníček? A Mařenka zase tence odpověděla. Nikdo, babičko, to je jenom Větříček. Ale podruhé se bába nedala obelstít. Rozhlédla se a viděla pod okýnkem Mařenku a na střeše Jeníčka. Ha! Kde pak Větříček? Děťátka jak kurátka. Skřehotala bába. No jen pojďte dál, já mám dětičky tůze ráda. Zavedla děti do chaloupky, nakrmila je a uslala je na peci. Babka však nebyla ani zdaleka tak přívětivá, jak se tvářila. Byla to zlá Ježibaba, která si perníkovou chaloupku postavila jen proto, aby přilákala děti. To je úloveček. Ráno bába Jeníčka odvedla do chlívku. Jen pojď, Jeníčku. Pak teprve probudila Mařenku. A hned jí začala poroučet, aby dělala to a ono, ale především musela Mařenka nosit Jeníčkovi pořád něco dobrého k snědku. Jen mu donést, no, pořádně. Bába si ho chtěla pěkně vykrmit. Perníček. Marně jí Mařenka prosila, aby Jeníčka z chlívku pustila. Každé ráno chodívala Ježibaba za Jeníčkem a vždycky mu poručila, ať vystrčí prstíček. To, aby věděla, jak chlapec tloustne. Ale Jeníček nebyl hloupý a vždycky jí nastrčil místo prstu klacíček. Bába špatně viděla a tak nic nepoznala. Jenom si mumlala. Pořád má prstíček tenký jak kolíček. Po několika týdnech měla Ježibaba čekání dost. Buď jak buď, na masíčko mám už chuť. Zahuhlala a Mařence poručila. Roztop pec, budeme péct. Po nějaké chvíli se baba přišourala, otevřela u pece dvířka a přikázala Mařence. Teď vyzkoušíš, jak je horká. Na co ještě čekáš, holka? Nevím, jak vlez do pece, ještě jsem do ní nikdy nelezla. Odpověděla jí Mařenka. Posaď se na lopatu, jak pecen chleba, a já už udělám, co bude třeba. Mařenka tušila, co má bába v úmyslu. A tak si schválně sedla na lopatu napříč, aby se do otvoru u pece nevešla. Takhle. Ty hlupačko, tohle se na lopatu sedá. Vřískla bába.
Kdyby mi to někdo jenom jednou ukázal, hned bych to uměla. Řekla Mařenka. No tak se koukni. Řekla Ježibaba a ukázala Mařence, jak si má na lopatu sednout. V tu chvíli Mařenka šup, sešoupla babu z lopaty do pece a rychle za ní zavřela dvířka. Pak už se rozběhla za Jeníčkem. Děti skákaly radostí, Mařenko, ty jsi to že jsou zase spolu a bez Ježibaby. Povídej, Mařenko, s jakými kamínky jsem si chlívku hrál. Vzpomněl si Jeníček. Našel jsem je pod korítkem a jsou ještě hezčí než bílé třemínky. A vyndal z kapes hrst barevných kamínků. Blízkali se na slunci, až oči přecházely. Pak už děti začaly hledat cestu domů. Kdo ví, jestli by je našli. Ale přiletěl k ním bílý ptáček a cvrlikal, dokud se nevydali za ním. A ten ptáček je z hlubokého lesa vyvedl. Druhý den uviděli jejich chaloupku. Ve světnici našli jen usouženého otce. Macecha odešla s kamsi za snadnějším živobytím. Co jsem to jen udělal? Pro ní se drvoštěp nějak netrápil. Ahoj, tatínku. Ale pomyšlení na děti, které zanechal v lese, Ahoj, mu tatínku. nedalo spát. Ještě neslyšel, že děti jsou za dveřmi. Po celý čas je hledal, ale nenašel. Konečně byli doma. Ahoj, tatínku, ahoj. Volali nadšeně děti. Objímání Mařenko, a vypravování neznalo konce. vidím. A když pak děti otci ukázali ty blízkavé kamínky, Podívej. Našli jsme takovouhle nádheru, tatínku. věděl tatínek, že nejde o obyčejné kamínky. Možný, kde jste to vzali. I hned to děte vrátit. Byly to totiž drahokamy. To jsou drahokameny. A chaloupka z perníků, pověz, kam se poděla. Julinko. Taky bych věděla. Já to vím, já jsem Alfík, já to vím. Perníkářkou bych se stala a každému perník dala. Tak ahoj. Perníček, ten já rád mám, jo, to si zase pochutnám, jo, chaloupku celou zbaštím, jo, a do chlívku sebou praštím,